Já bych rád věnoval dnešní koncert celé turné a ono CDčko mému učiteli, profesoru Václavu Snítilovi. Snítil mě naučil to, jak se správně dívat do partitur a rukopisů skladatelů a jejich skladeb. A také jsme se samozřejmě mnohokrát bavili o úžasných českých houslistech minulosti. Díky Snítilovi jsem se dostal do té přímé linie české houslové školy, protože Snítilův učitel byl Jaroslav Kocián a Kociánův učitel byl Otakar Ševčík. A já si toho nesmírně vážím. Díky Václavu Snítilovi jsem také získal materiál ke skladbě, kterou vám teď zahrajeme. Budou to virtuózní variace na slavnou americkou píseň My Folks at Home. Thank you.
Pane kolego, pane kolego, pane kolego, kam jdete? Já vím, že už je pozdě, ale pojďte si zahrát ještě jednu. No vidíte, jaký máte úspěch. Já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste přišli na tento koncert. Doufám, že jste si ho užili stejně tak, jako my tady na pódiu. A my se s vámi rozloučíme skladbou, kterou napsal Ferdinand Laub. Vrátíme se tedy ke skladateli úplně první skladby. Tenkrát to byla Polonéza, tentokrát to bude Saltarello. Užijte si ho a krásný večer.